Jo, takže čau lidi, mé jméno je Busur Daddy spíš, a toto je naše první video z nového kanálu Studio C-Boy Gold. Je to náš nový vytvořený kanál s Ferkem. Kdybyste nevěděli, tak jsem Honzekman.cz, ale změnil jsem si jméno, no to Ferko, jak je tam to, tak to máme Mary a nevím, jak se zruší. Jinak, co v tom videu je, to je recenze z toho serveru, jmenuje se John Seacraft. Tady je registrace, když si tu poprvé, spawnuješ se tady a musíš dát prostě registr, heslo a heslo znovu. Když je tu po druhý, tak login a tvoje heslo, co jsi měl v registraci. Minihry a ten portál nefunguje, to se ještě snažíme popravit. A to nejde vzít, to je prostě úplně libový, to je hologram. A je to prostě libový, já tady stavím, vám to ukážu. Tady by měl být jakože survival, to ještě dostavuju. A ten survival, jako to bude normálně třeba efekty a takhle. No jinak se toho serveru je to všechno. Doufám, že se vám recenze líbila a zatím čus.